abyste poznali svět a jeho chutě, nemusíte cestovat. V nejlepších pořadech TV Paprika vám vše ukážeme. Se dvěma šílenými Brity nasajete příchutě anglických měst. S Jamesem Martinem ochutnáte gastronomii jedné celé země a s Gary Mahiganem pak přičichnete k celému arzenálu pokrmů jednoho kontinentu. Připravte se na napínavá dobrodružství, protože začíná Cesta do gastronomie. Každý všední den na TV Paprika.